Ve vodních znameních bývá retrográdní Merkur obecně takový smířlivý, protkaný až pokornou energií. A teď ho máme od 5. do 28. března. A potom nás ještě ta vodní znamení čekají v červenci v Raku a v listopadu ve Štíru. No ale teď to máme v rybách. Obecně víme, že pokud se právě planeta komunikace a plynulosti vrací zdánlivě dozadu, musíme dávat na pozor na smlouvy, prověřovat komunikaci, dávat si pozor na formulaci slov, protože zpoždění, nedorozumění, nedodání, nepřesné formulace vznikají v tento čas více než snadno. Jo, a taky častěji zapomínáme. Takže diář a lístečky všeho druhu k ruce. No ale co se děje v té hloubce, v té naší duši? Tam bych řekla, že tím klíčem je právě ta smířlivá až pokorná energie. Všechno je totiž až na doraz a nic jiného s tím ani dělat nejde. A to jsme vlastně už u toho, jak si s tou rybí energií, vracející se v našich vlastních stopách někam dozadu, poradit. Smířit se s tím. Věřte tomu, přejde to nejpozději koncem března. Ony ty rybí návraty nejsou příjemné, protože většinou sebou nesou pocity ztracenosti. Jako bychom bloudili v iluzích a nemohli se spojit s realitou, což působí frustraci, citlivějším povahám nebo lidem ve vodních znameních třeba i výraznější nepohodu na duši, deprese nebo pocit ztráty, smyslu života, takovej dočasnou i celkem hlubokou krizi. Můžeme se cítit jako v mlze. A to i přesto, že se toho kolem nás může dít a měnit hodně, že budeme žít, byli nuceni rozhodovat se o něčem, můžeme tam mít i výraznější změny. A můžeme být i plní energie a mít ty své energické záměry a chuť něco dělat, ale jako by tam pořád něco otravovalo, něco nebylo tak úplně ono. Náročné je pak na psychiku i to, že ne všechno se třeba daří na poprvé, něco popleteme, všechno nám jde jako ve zpomaleném filmu a co bychom jindy měli na to šup, tak s tím je v tomto čase strašně moc prostojů. A taky se nám moc do ničeho nechce, protože tam můžeme cyklicky ztrácet třeba tu chuť a můžeme si říkat, proč vlastně tohle všechno. No, celé to je proto, že nás to nutí se vracet v těch vlastních šlépějích do minulosti. Někoho více a někoho méně. Takže pokud jste mezi těmi, koho to nutí víc a víc si připadá v té mlze, tak vězte, že se opravdu potřebujeme cítit ztracení. Naplno projít si tím bahnem. Protože tam, kde cítíme nepohodu a ztrátu smyslu, tam je potřeba ten smysl najít. A teď je jedinečný čas. Protože právě v tom přítomném okamžiku, kdy se nám to v tuhle chvíli ukazuje, ten pocit, tak to řešení je na druhé straně té mince. A když se do toho ponoříme, budeme se potom možná dívit, s jakými březnovými dny, s těmi posledními, nebo pak s těmi dubnovými, že jsme na něco důležitého kápli. Budeme se dívit, jak se věci rozhýbaly, jak jsme si potřebovali něco uvědomit, abychom pak udělali ten správný krok. Jak vlastně bylo důležité vykoupat se v té vodě, v tom písku, v těch vlastních stopách. Jen na sebe v tuhle dobu nespěchejte. Nápady a vize, jak kdyby byly sebebláznivější, si napište. Stejně tak třeba to, co vás štve, nemusíte to ventilovat ven, směrem do lidí, ale prostě si to napište. Ono je totiž dost dobře možné, že za ten týden, dva, tři, když si ten papírek pak znovu vezmete, tak zjistíte, že drtivá většina z toho už není aktuální, protože buď to odešlo, vygumovalo se to nějak samo, anebo k tomu přišlo řešení, anebo už to prostě není aktuální. Z nepohody se vyspěte, využijte ten psychický nečas třeba proto, že na druhé straně uděláte dobře tělu. Vyrovnejte to na těle. Za to bude vždycky vděčné.
zvlášť na jaře. Zlepšení jídelníčku, víc pohybu, pořádný úklid doma, to všechno ostatně pomůže i duši se cítit líp. A snáze se dobrat té úlevy, o kterou nám celou dobu jde. Pokud se budeme cítit dobře na těle, tak se budeme cítit i lépe na duši a snáz nám to bude pálit. Přijměte tento čas s pokorou a s pocitem, že je třeba si uvědomit, že kde potřebujete silné vedení, obětí, akci, pevné mantinely v životě a uvědomit si, kde naopak potřebujete svobodu, rozlet a zrušení zábran. Možná jsou tohle dvě témata, která potřebují nějak přenastavit. Potřebujeme si říct, kde je ta bezpečná voda a kde je ten prostor pro to nové. Když v té mlze a ztracenosti totiž v klidu a se skrocenou nervozitou chvíli pobudeme, tak uvidíme, co hledáme. A jestli si přesto nejste jistí, co chcete, tak potom tomu dejte čas, protože někde vnitru to víte, co je potřeba. Vás k tomu postupně ten proces toho retrográdního Merkuru dovede. Nepodléhejte hrůze z toho, jak hrozně se cítíte, jak svět kolem je nefungující, bez smyslu, hrozný, depresivní. Tím se jenom zacyklíte do toho pocitu porážky a vlastně to nebude mít ten kýžený dopad. Čím víc bude jaro, čím víc budeme se dostávat do té energie berana, tím víc oceníme tenhle umolousaný čas, protože nám ukáže, co rozhodně třeba nechcete. A věřte, že naopak, nakonec to, co vypadá nyní únavně a bezútěšně, se zjeví postupně jako hodně posilující zdroj energie. A v mezidobí se právě v té mlze zastavujte. Nepobíhejte tou mlhou bez hlavě s tím pocitem, že je všechno špatně, ale prostě v tu chvíli se zastavte. Podívejte se, co máte přímo u nohy. Tam možná bude kamínek, který je přesně tím, co potřebujete a který byste ve chvíli, kdy začnete hysterčit kolem, přehlédli. Tak možná vám to pomohlo a já vám přeju, ať tímhle časem projdete co nejúspěšněji.